Ok, jsem tady za sekundu, jsem zpátky, jo. Teď jsem jenom dotočil první video, tak doufám, že se natočím koukem. To je ta epizoda, že druhá. A tohle se epizoda se jmenuje, že... Co si brát za zbraň? Při jedna ver, no. Ale většinou se bere, že... Modrá, teda pumpa a ARK. Čau.